Co může návštěvník všechno zažít a vidět v expozici Fokusu Praha? Mm-hmm. Tak letošní expozice Fokusu Praha navazuje na tu loňskou a předloňskou, kde jsme vlastně návštěvníky seznámili s mýty kolem duševních onemocnění a ukazovali jsme na to, že ne všechno, co se říká o lidech s duševním onemocněním, je pravda. Tento rok jsme chtěli ukázat možné uplatnění lidí s duševním onemocněním v životě, v povolání, v profesi. Mají talenty, schopnosti, možnosti uplatnění úplně stejné jako všichni ostatní lidé. To vlastně ukazuje výstava projektu OKO, mobilní komunitní centrum, které tady můžete vidět. Druhá část ukazuje na to, co všechno lidé ve Fokusu Praha vlastně mohou dělat. Takže jednak jsou to sociální firmy, naše zahrada, rukodělna nebo prádelna u Mandelíku. Ale zároveň teda máme i Studio 27, které s námi točí rozhovor, a pražské a české galerie. A ukazujeme, že lidé s duševním onemocněním mohou dělat jakoukoliv jiné povolání intelektuální sféře. Studio 27, které získalo tento rok cenu Social Marie, jsou úspěšní. V předchozích dvou letech Fokus Praha na design bloku překvapil návštěvníky svými interaktivními prvky. Můžeme najít něco podobného i na letošní expozici Fokusu Praha? Určitě. Nechtěli jsme vlastně opustit tento koncept interaktivní expozice, protože to je to, co na design bloku vlastně návštěvníky nejvíc láká. Takže tento rok máme tady psycholampu, zážitkovou psycholampu, které podtitul je Třeba se vám rozsvítí, a ta lampa umožňuje návštěvníkům dostat se do světa člověka, který má schizofrenii, a vlastně vyzkoušet si, jaké je to žít s touhle nemocí. Ta lampa poukazuje ne na to, že lidi se schizofrenií nebo s nějakým jiným duševním onemocněním je třeba se bát. Naopak, ukazuje na to, co všechno vlastně v životě zažívají, ale zároveň, že žijí úplně stejný život jako my všichni ostatní. Kdo vytvořil tuto psycholampu? Organizace Art Movement se spojila se známou designérkou Aničkou Marešovou, která vlastně projekt psycholampy vytvořila, a režisérka Klára Jakubová natočila film, který vlastně vás v té psycholampě provází. Já jsem byla oslovena v podstatě udělat jakoby filmovou budku. Já jsem říkala, že nechci ty lidi zavírat do té budky. Chtěla jsem udělat právě něco, co bude víc dýchat. Postupně vlastně jsme se dopracovali k tomu, že to bude ta lampa, která bude mít ten okvětní lístek, když se tam ten člověk vleze, a tím, že je takhle ještě jako nafukovací, že to je takový jakoby obláček, tak je to vlastně dost příjemný prostor, i když ten film už jako na někoho může působit ne úplně 100% pozitivně, protože je hrozně těžký si představit nějakou situaci, která je pro nás úplně běžná, že pro toho člověka je složitější. Ten záměr byl jako přenést ten pocit toho pro člověka, který je zdravý v tomto směru. Když se řekne, že má někdo třeba schizofrenii nebo nějakou takovouhle duševní nemoc, tak se hned zařadí do nějakého jakoby pytle a vlastně moc se neví, co ten člověk třeba prožívá. Mně přijde hrozně důležitý dělat tu osvětu v tom, jak ten člověk opravdu funguje, a vlastně přinášet ty informace. To si myslím, že je nejdůležitější jako pro tu společnost. My, když jsme třeba točili s Klárou ten film, tak když jsme třeba objížděli ty umělce, tak vlastně tu a vidět, jak vlastně žijou, jak fungujou, a vlastně zjistíte, že ten člověk, když třeba pro někoho to může být jako zvenčí blázen, tak jsou to většinou strašně inteligentní lidi, kteří jsou extrémně citliví a vlastně v jádru jsou hrozně hodní. Takže určitě jsem ráda, že jsem se na tom projektu mohla podílet. Já jsem si všiml, že jste si vyzkoušel naši psycholampu. Můžete mi říct, jaké z toho máte zážitky? No, nejdřív jsem jako nevěděl, co od toho očekávat, ale když se tak jako rozjelo, tak jsem začínal být tak postupně trochu vyděšený. Jako nebyl to příjemný pocit, no. A teď zpětně si říkám, jako, že žít něčím takovým musí fakt těžký. Chtěla by si někomu poděkovat? Určitě. Určitě chceme moc poděkovat organizátorům design bloku, který nám už třetím rokem vlastně poskytli výstavní prostory pro naši expozici. Moc děkujeme. Nezbývá mi, než popřát všem návštěvníkům expozice Fokusu Praha podnětné zážitky.